nemocnici ve Strakonicích pomáhá při vyšetření očí pacientů s cukrovkou umělá inteligence. Díky ní už pacienti nemusí chodit k očnímu lékaři, protože je vyšetří přímo jejich diabetolog. Teď přiložte čelo, budete se dívat do toho přístroje. Lidé s diabetem teď můžou podstoupit vyšetření očí během několika minut. Kamera pořídí snímky a umělá inteligence je vyhodnotí. Jednou z pacientek je i paní Irena Jedličková, která je na tomto vyšetření poprvé. Mně je to příjemnější, když je to v jedné místnosti, než lítat po celé nemocnici. To bez rozkápání očí, po tomhle vyšetření můžou sednout do auta, můžou řídit a dál se věnovat pracovním povinnostem. Vyšetření proběhlo bezbolestně a umělá inteligence už vyhodnotila snímky. Oči máte naprosto v pořádku. Mám tady na to jako program, který mi vysloveně vyhodnotí a rovnou napíše, jestli se jedná anebo nejedná o diabetickou retinopatii. Pak, když si to takhle rozkliknu, tak mi z toho vyjde takovej hezký jakoby report. Lékaři touto metodou vyšetřili asi 80 pacientů. Jednomu už díky ní zrak zachránili. Bylo to u pána, který vlastně k diabetologovi nechodil, na pravidelné oční kontroly taky nechodil a měl tam pokročilou vlastně diabetickou retinopatii a i hned jsme domluvili vlastně laser terapii na očním. Nám to jakoby ubere počet pacientů, kterými v současné době bychom měli vyšetřit. Odfiltruje zdravé diabetiky. Jsme schopni obsloužit poměrně dost pacientů z toho širokého regionu Strakonická okolí. Lékaři doporučují všem pacientům s diabetem, aby nepodceňovali preventivní vyšetření zraku. Neléčeným totiž hrozí v krajním případě i oslepnutí. Petra Bicková, televize Nova.